Je Péro, zdraví ti Nero, a já vás vítám přátelé na Minecraft, no a dneska jsem společně s Pernostem. Ahoj! A my vám společně ukážeme, jak můžete jednoduchým způsobem žít uvnitř SpongeBoba, protože... Sakra, kdo by nechtěl žít u SpongeBoba, protože já SpongeBoba mám strašně rád, pokud máte i vy rádi SpongeBoba, i hned, ale říkám vám na rovinu, i hned a mrskněte ten like, pokud dáte 4000 lajků, budeme aspoň vědět, že máte rádi SpongeBoba, protože my ho milujeme, proto jsme se taktéž pro vás rozhodli natočit video s touto tématikou. Nebude to nějak zdržovat, pevnost v kanálu máte dole v popisku videa, už si zbytek videa, jdeme na to, guys. Tak tak. Jsem o ta hlava. Nějaká zima, ty kukos. Kde to jsme? Vypadá to jako bychom byli v mrazáku, nebo já nevím. Počkej, co bychom tady dělali, sakra? Nevím, co jsme nedělali nic spolu, ale... fuj, sakra. Já jdu odsud pryč, ne, já se tomu nebudu. Já myslím, že jsme to koupili asi, bych řekl. Hele, asi, oh, sakra, kde jsme to skončili? V mrazáku, fakt, že jo, dívej. Bože můj, pryč. Ježiši, jsme se vloupali do nějaké restaurace. Hey, what the fuck? Kam to jsme přepískli, ale neměli jsme tolik hosta. Hey, kde to jsme, sakra, asi děláš srandu, ne? Počkej, to jsme někde v nějaké restauraci. Mě to něco připomíná, jako by to bylo něco známého, tyjo. Počkej, ukáž. Počkej, kde to jsme, sakra? To nevypadá jako naše město. Hej, já nevím, to vypadá úplně zvláštně právě, jak to fakt nevím, tyjo, co... To, počkej, tady je písek všude. Nevím, tyjo, kde to jsme. Počkej. Tahle restaurace mi to sakra připomíná, ale nemůžu si vzpomenout, sakra, mám úplně vychlastanou hlavu. No, nemůžu si ani za nic vzpomenout. Počkej. Ojojoj, není to náhodou ten? Jakože... Co? To vypadá jak podmorský svět tohle, tyvo. Jo a... Podmorský svět. No jakože dívej, je to nějaký ananás a... Jsou nějaké korálové útesy. Počkej, ananás? Počkej, to byl ananás na dně moří. Spáč! Počkej, ne! Ale jo! Počkej, ne! To bychom tady, co bychom dělali sakra u SpongeBoba. Ale jo, asi jsme tam, hele. A jak jsme se tady vůbec ocitli, ale protože... Já nevím, vůbec zase nepamatuju ani co jsem dělal včera a to, co dělám dneska, vůbec ani kde to jsem, tyjo. Ty vole, kámo, já jsem úplně zmatený, ale jo, to je fakt SpongeBobův barák! Oh. Oh, pane bože! Ty kokos. Kámo, já miluju SpongeBoba! Já normálně mám chuť se jít podívat do jeho baráku, tak, ale mám strach, že tam něco bude. Jdeme. Tak jo, hele, jdeme tam. Kříž, hej, tf. Ježíš, tak to je SpongeBob je rasista asi. Hele, jdeme tam. Já? Pevnoste, kde jsi? Pevnoste! Slyším někde. Počkej, kde je to sakra, se tady nějaká truhla a... Hej, Nero! Pevnoste, tam seš? Pevnoste, slyším tě, Pevnoste! No, já slyším, počkej, však se... Počkej, to je nějaký žebřík. A jo, máš pravdu, to je nějaký žebřík, no. Hej, kámo, kde jsi? Sakra, Pevnoste, ale já tam mám strachy, sakra, už tam jo, seš? Jo, já jsem nahoru, hej, tady je to nějaké... Můžu tam být taky, nebo ne? Celkem safe. Zár. Počkej, čau, čau. Počkej, kde to sakra jsme? Hej, já nevím. Kámo, zopakneme si včerejší noc, hele, máme tady docela vajnose. Jdeme se narochat trošku. Jdem se na donosu, a ne. Nejdem aspoň, ne. Tak jo. Tak jedno dáme, jako jedno. Tak jo, jednu flášu a... kámo, hele. Hele, dobré vínečko, dobré. Jo, tak jako má to tady docela... Počkej, kde to vůbec jsme, hej, ale... to jsem se chtěl právě zeptat já, what the fuck, kde jsme, to tady vypadá jak nějaká houba, tyjo, nějaká houbička. No právě a... Počkej, to ale, tady, tady koní, je. Ale houpací koní, jdeš si psát? Jako šel bych docela, jako docela... Počkej, ale když jsem ještě přece do SpongeBobového baráku, tak... To je, v tomhle asi byli SpongeBob, nebo what the myslím, by tady fakt bydlel, ale má to tady dobře jako že... Já jsem ananás a ne, jako takovéhle věci vůbec. No právě, sakra, mě zajímá vůbec, kde jsme se to odstli, ale já víš co, já jdu radši zpátky do nohy. Já jdu zpátky do nohy, co tam chceš dělat, jo, za tebou. No já mám strach, já nikam nejdu, sakra, já chci zpátky do ananase. Aha, to máš nějaké kostky, čelkem zbyté zdarma, pojď. Já mám tady to Rubikovy kostky, to asi má SpongeBob speciálně, ale kámo, chci do ananasu, já nechci bydlet tady, já nechci být tady prostě. Pokradl som a jdem dom. Proč tak jen vykrádeš právě to SpongeBobi se, ale hej, co to je? Navený, já jsem nějakou kupu natáhnout tady, jo, jenom na chvilinku. Vykupuješ tady s no, dřívou, jo? No, na chvilinku si dám dáchnout, musím, a pak se podívám, co tady je, já to nemám nervy vůbec, ty, já nechápu. Tak jo, ať jsi schrupne, já se pojádám zatím, tak to tady vypadá. No, jako fakt unáva přišla, tak jako... No, a co jsem tady měl vůbec té druhé noze, ty vogo?
Koukám, že tady něco, to nevím co je, fuj, jaký bordel, fuj, to nechci. Já budu tady radši sbírat nějaké smetiště, to chytnu sakra, ale tyhle gramofon tady je, přesýpací hodiny. Pane bože, tady to vypadá, ale se za druhou stranu tady by se dalo šít. To nejsi unavený, jako já jsem unavený krát. Hele, vůbec, já jsem úplně v pohodě, já mi to prostě nakoplo ten vajnos, jako. Ale já si tam asi nějaký energiťák, já budu v pohodě, já teď nebudu spát. Hele, ale, co kdybychom tady začali žít, protože když se tak vezmeš, tak to vypadá úplně dobře, je to tady sakra zabezpečený, všechno je tady. To tady, je tady vlajka. To tady staré strašně, já nevím, jestli to je moc nelíbí, jako. Nelíbí se ti, tam jestli tady byl pavouci a takhle? No to bylo samozřejmě, jako. Hele, já popravdě nevím, no. Jako já popravdě nevím, je tady všechno, máš tady gramofon, máš tady houpací koníky, to co máš rád, to co vždycky v našem městě dělal. Jo, tak pěti lety, no. No, tak dobrý, no, tak je to před pár lety už, ale tak jako co je na tom, že jo, když se zopákneš. Hele, když se zopákneš, jasno, no. Já nevím, hele, já možná bych se odhodlal se jít podívat dále, protože tady to nevypadá úplně nějak jakože přívětivě, ale dalo by se tady přežívat. Víš co, já se jdu podívat asi. No, tak jo, hej, ale pozor, pozor. Nemáš slov, co? Jako já tož nevím, co. To je SpongeBob! Hej, my jsme uvnitř jeho? My jsme uvnitř SpongeBoba! WTF? Počkej, jak je to sakra možný, jsme šli do toho baráku, počkej, on měl určitě nějaký kouzelný barák, díky kterému jsme se mohli přemístit do něho. Hej, to je děsivé jak něco tohle. Kámo, ale já nevím, já mám z toho tady strach být, protože jako právě jsme uvnitř SpongeBobovy hlavy. Jsem se tu nějak zasekl o stůl, WTF, dobré. Ale má to tady docela moderně vybavený, tady má dokonce želící prkno. Hele, yeah. No, můžeš si zahrát, proč mu právě rozdrčil piano? Já jsem si stíval, posunul, víš, to je. Jo, já vím, jako, že ty jsi takový ten zdatný no, muž. No, samozřejmě. Jo, jako, to tady ještě poupraveš, chápu, hele, má tady dokonce hodiny. Jo, hodiny, no, počkej. Ale docela bych si dal Apple, docela bych si dal jabko, takže jo. Můžu se najíst, tak jo. Jo, jsem majet do stolu, čam. Je, neviděl jsi, počkej. Proč právě představuješ SpongeBobovu hlavu? Já jsem dělal sakra. Pár kivíček, víš jak. To je právě rozdrtil jeho hlavu, jak dáváš sídlo, dáváš sídlo, já jsem to taky. No, ještě se dávám tady jídlo, no. Je to celkem dobrý, ale moc sladký na mě, ty vogo. Aby si nestousnul ty špeku. Hele, víš co, já se tomu nebavím, jdu radši dolů. Ignorant jeden, na něho kašlu a jsou nos. Ty kokoza, ale já bych mě si chtěl podívat ven, hej, tu nejsou nějaké dveře, nebo tak? Počkej, tu nejsou žádné dveře, a jak se vůbec dostane ven? No, to já nevím vůbec, asi nahoře bude nějaký východ, ne? Myslíš, že bude nahoře východ? Alebo se bude muset, to jakože prokousat. Jo, prokousat, jako já nechci rozkousat SpongeBoba, tak já mám rád Sponge. Taky, že jo, ale tak nedá se svítit. Tady jdem nahoru? Jo, jdem nahoru. Tak jo. Ty, potvaro. Já jsem úplně nahoru, já budu první. Potvora, jen počkej, až tam... Ty vole, to nepoberáš, to vidí. Počkej. Wow. Tady mají okno dokonce, pane bože, SpongeBob je obrovský. Jo, hej, ale fakt, že jo. Hej, to jo, tak pane tohle bože. Celkem zvláštní, hele, mi přijde. A on tady má dokonce věštěcké koule. Počkej, to je určitě nějaký magický SpongeBob. To je, no, to jo, to, what the fuck? To je nějaké, ale fakt je to strašně divné, hej, jsme ještě nadraný, nebo narafaný, nebo tak něco? Já nevím, hele, asi jo. Hej. Asi jo, hele, co se takovou stalo, že... Hej. Vykrademe ho, třeba to budeme mít potom, vykrademe SpongeBoba a třeba, když se dostaneme ven, jo, tak jo. Prostě pojďme, to budeme mít zpátky. To, počuříme to všechno, hej. Vykrademe SpongeBoba prostě, SpongeBoba si vezmeme domů. Jo, to bude nejlepší, hej, to bude, dělit ještě nějaké jídlo, krabice, na co Tak jo, mu to tady všechno poberu, všechny tyhle ty věci, protože si to bude hodit. Mu to určitě nebude, a i ty kotvy bych si vzal možná, jako jo. Vezmu ty vajnosy, ty vajnosy, taky vezmu pohodička. Kotvu do kapsy. Zase kotvu do kapsy? Jo, ježišmarja. Ale teďka... Tomu se mi hodí, tak. A ty vogo, no, tak to by asi stačilo, ne? Jsme to probrali. A víno se vzal, jako, ať máme co chlastat. Jo, víno jsem vzal samozřejmě, ty vole, netka se ožerem, jo, pohodička. Fuj, mě bolí nějak hlava, ty vole, mě taky ty kokos. Počkej, co to mi blátíš, vole, co? Co se blázníš, sakra? Hej, já si vzpomínám, jsme jeli na lodi a teď jsme jeli na pláži, ty kokos. Počkej, co, já jsem byl u SpongeBoba v hlavě, sakra.
Když jsme ještě, kde je bikini potom? Ej, jsme na pláži jako myslíš, a... dal něco SpongeBobovi, tak já nevím, ale tak... Počkej, já byl uvnitř SpongeBoba, to je blbost sakra, protože jsou všichni ty věci, které no, se tam kradl. Jako... Mně se zdá, že jsme to převáželi na lodi. A teď nevím, jestli to byl sen, nebo jsme tam fakt byli, hej, já už fakt nevím, já už mám v tom zmatek. Já jsem to úplně zmatený, ale mě přišel. Hej, dej mi facku, už fakt potřebuji. Au, to bolí, tohle je realita, kámo, dívej. Tak počkej, cože, au, hej, klidej. Tohle je prostě real, chapeš. Já to nechápu. Jsme se asi ožrali jak prasa, tak hovada, úplně skutečné. Ty jo, fakt, neměli bychom asi pít. Hej, jasné, ale ty by mě zajímalo, za prvé, kde to jsme? Za druhé, ale... proč tu je tolik věcí? Jako já si myslím, že jsme převážili jenom to piano a tyhle věci nechápu, že jsme pobrali. Mhm, právě, já slyším nám takovou sílu, abych tady pobral sakra všechno, hlavně... to by se asi nežil, proč tady máme sakra kotvu? Hej, hlavně, když se dostaneme domů, když to nemám ani loď, nic, ty vody, to bude zmé, fakt jako ne. Jsme někde na pláži úplně, hej, nechápu. Já to asi hele... počilu na pláži, já fakt, já už toho mám dost, já se na chvilku dáchnu někde pod palmou a... Hele, já taky a... Já nevím, okay. já se na chvilku lehnu ještě, já jsem unavený a potom to pořešíme, zahrabu se do písku, tak... Jo, no, dobře, to... tak jo, hele, tak se mě. Jo, zatím zdar. A čau, čau. Za hodinku mě zbuď, čau. Jo, čau. Takže dámy a pánové, a tohle by z tohohle videa bylo úplně všechno. Doufám, že se vám tohle líbilo. Pokud ano, budu moc rád, pokud zacháte like. Pokud máte rádi SpongeBoba, like tam brzkněte 100%. Pokud už máte odběr, tak se určitě přihlašte. Blížíme se k hranici 140 000 odběratelů, takže to musíme co nejdříve hyper guys. Budu to zatleskat. Mějte se krásně, už je zbytek ne a čaute. Čaute.